Lenka hlídá na celý víkend kocoura Matýska a nemůže se dočkat, protože Matýsek je ten nejhodnější kocour na světě. Ty jsi tak roztomilý! Nesmíj na mě, ty krávo spocená! Lenka se u hlídání Matýska rozhodla trochu pracovat. Aspoň si to tedy myslela. Co to děláš? Podívej se na mě, zkoumej mě, koukej na tu krásu. Divná kočka. Říkal jsem ti, koukej na mě. Co furt odravuješ? Hnusnej mývale, máš moji pozornost! Bych řekl, ty schnilotino! Koukej, jak piju! Lukáš? Koukej, jak si hraju! Zábava! A koukej, jak ti čurám na boty! Ty blbá kočko! Fuj, to smrdí! Já tě zabiju! Zesku, schovej se! Schovej se! Hlídání tedy moc nejde. Kde seš, ty svině? Vždyť neuhlídá ani vlastní emoce. Moje boty. Chápeš to, Zrsku? Kde seš, ty svině? Lenka vydá vražedný zvuk. Co to sakra bylo? Chceš mě zabít? Ježiš, klid, Marečku, mám alergii. Marečku? Jdu ti znovu pochcat boty! Pomoc! Ona mě chce zabít! Pomoc! Pomoc! Ta kočka není normální. Ale já se nebál, víš? Já jsem to jenom hrál. Já jsem herec! Ach, ten průvan! A dost! Dost! Lenka se chce převléct, ale pak si všimne. Mě si nevšímej! Vypadni! Já tu bydlím! Ty vypadni! Nesnáším kočky! Mňau! Lenka se přemístila do obýváku a chce se konečně převléct. Ale v tom opět... Tak začne ten striptease ještě dnes, nebo ne? Ty jsi jedna velká úchylná kočka! Velká! Velká! Já mám náhodou atletickou postavu, ty tlusto prdko! Jdu do koupelny a opouvaš se za mnou jít! Jasně, určitě si chci koukat na takovouhle nádheru. To se radši budu koukat na ty starý rašpe z okna, jak si povídají u večerky. Krávo! Podezřívavá Lenka se v koupelně raději rozhlédne. Smrad tady není. Konečně je to tady a může se v klidu převléct. Dávám jeden bod ze sta. Hashtag hummus. Fuj. Ty zasraný hajzle! Budeš do útulku! Matýsku, můžu se tady k tobě na chvilku sednout? Já tam mám notebook, já potřebuju na chvilku pracovat. Ne, nemůžeš. A pokud jsi nevšimla, mám tady společnost. Tak vysmahni! Ahoj. Ty si chceš hrát? Ne, já ti chci vyškrávat oči.
dokonce i vzduch je tady najednou lepší. Mňau. Sáhni si! Ne. Sáhni si! Mám fakt hebkou srst. Ne, na to ti neskočím. No tak sáhni si! Vždyť jsem roztomilej. Dělej. Tak fajn, tak jo. Lenka si zahlídání kocoura Matýska uvědomila pouze jednu věc. Nesnáším kočky! Jdu pryč! Třeba si tu chcíni! Nazar! Tak zas příště! O, to je tak super, že mám novou nejlepší kámošku. Zavolej! Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.